Kurva, tady je nějak moc světla. Co? Moment. Tady. To jsem chtěla začít. To je nějak málo světla. Dobře, počkej. Au. Ahoj tady, Let's Playáci, vítáme vás u dnešního dílu. Hlavně jsem říká, že to budeme nezdržovat, ne? Jo, jsme tu. Jo, my jsme vlastně už tady. Už tady, ano. Tak, tady to máme uložený. Co to bylo? Když si ta Kiriza byl hádě a tady byl ten schazovací strom, což tu Kiri udělal už předtím a jsme prostě... Je, ty půjdeš do víže pro to. A už jsme u Španělovi. Tak jdem ke Španělovi. Jupí. Dobře, jako vždycky... Je tady čokl někde, ale vím, že tě nesere, ale je tady. Ne, je tady chlap. Tak ho zabijem si kuši, vem si kuši. Lidi máme. No, jsi sebral minule? Jako myslím na sebe. A pff. No escape. Jídlo nechci v pasince. Říkám, že nechci v pasince, tohle chci v pasince. Jsem kurník, já už to fakt zase nevím. Ale umíš, nepodceňuj se, víš jak. Loti to dá. Tohle mě vždycky hrozně baví. Čo Španěl? Flákne. Takže, abych to domluvila. Jako vždycky nemáme absolutně žádný plán, kam půjdem. Takže jdu za tím prvním, co uvidím. Prostě, normálka, kudy se vlastně jde tady? Použiju tvá slova, běž za nosem. Jo, jasně. A milí naši švarní údatníci, dneska má Loty jedno výhradní právo. Ano, a to? Odnaučit mě jí skákat do řeči a přerušovat jí a moc mluvit. Takže kdybyste slyšeli tohle, tak to byla facka. Tak jo, ale myslím, že to se mi nepovede. No vzhledem tomu, že obouma rukama hraješ, tak... Jo, takhle ty to máš vymyšlený. Lalalala. Tak se budu fackovat sám, víš, budeš dát jenom příkazy. No, tak jo. Ale nepřihání to zase, jo, já bych rád si moje červený tváře měl standardně červený, ne přečervenalý, tak. Dobře. A už mlčím. Správně, Chlastej kafe. Bylo nějaký rychlý tohle Loty. Ou, tak jsem to v životě nezaznamenal. Hapalo. Tak, teď už nemusím jít tudy, ale... Já myslím, že musíš. Tak ne. Nemusím. Nic nemusím. Co se s tím srát, že ano, ale teď už to obejdem. Chlape, tady... Seber si první je, toho, okay. Seber si první tu páseček. Tak. ano, máš pravdu. Prosím tě, mrkneš se mi jenom, kolik máme šipek? 3. Krásný. Promiň, Dafno. No, aspoň si můžeš sežrat to žrádlo za půlku. Víš, že jo, za chvilinku. Až ti ubude další půlka. Děkuju. Tohle jsem přesně chtěl. Měla bych něco říct, ne? Nebo už máme prostě, že jsme našli... Španěla. Čekaj, máme ty úkoly. To-do list, nechcem. Asi jsme ještě vůbec neobjevili, že ho máme najít. Ale to je jedno. Najdeme později, že ho máme najít a pak ho najdeme snad znova, nevím. Tak. Dřevo. A už jsem zase se ztratila v tom, co jsme ještě neobjevili. Prostě do věže ještě nejdem. Do jakože nový oblasti, nebudem tady si to proběhnout, ale tady už nic není. Ale to proběhnout, tam zabij chlápka, běž doprava, tam je toho spousta, tam je Elivozír. Chlapče. Kde tě máme? Už jsi na cestě dolů někam, že ano. Puťa. Chlapce evidentně vůbec nezajímáme. Ale jak tohle děláš? Jak? Vysvětli mi jak? Šetři šipkama hlavně, jo? Se snažím, ale já to neumím jako ty. Kurva. Ne, tak to nedělej. Já se vždycky leknu. A ono mu trvá, než vystřelíš, takže v pohodě si na něj zaměř, běž k němu klidně blíž. Tak, díky. Já jsem totiž nechtěla, aby si vyčerpal ty šipky, víš, co máš u sebe. Děkuji za radu, tak, Kerry, tak. To by se měli.
půjdem si to uložit. Ale co se týče toho, jestli ty můžeš jít k někomu blíž nebo nemůžeš, ty 100% můžeš, on si tě vůbec nevšimne. Já nemůžu. To je pravda, mě nikdo nevidí, já jsem neviditelná. Já musím vraždit šipkama nebo kuší ze střechy na střechu, víš, jako v military coast a tak, takže... To je pravda, že... Ty nemusíš. Tak, tady máme strom, jej, dřevo, to teď klacek tady nechal takery. Ano. No a tady tudy má. Jsme dřevo. Přišli, ale zpátky se už nedostaneme, že tohle je prostě moc vysoko. A tady nic není. A tam pak nedoskočí. No, to ne, no. Dřevo. Tak. Ty. Letejcí klacek. Zaxánu. Proběhli jsme létajícím klackem. Ty tak nějak bup. Tadam, tadam, tam. Tak jdem prostě se projít tady dolejškem, protože tady tímhle směrem dolejškem jsme to ještě někdy nešli. No to tímhle směrem ne, protože vždycky jsme to scházeli od Elivozír. Tak a přibližně a... tamhle je věž. jo, vlastně jo. Ale víš, co je fascinující? To. Začali jsme v 9 ráno. Ano. 10, 11, 12, 1. Hrajeme přesně 4,5 hodiny a máme proskoumaný skoro celý ostrov. Jako herního času, ne. Jo, 4,5 hodiny dne tady Dafna prošla. Celý ostrov. A už má skoro celý ostrov. Je, zabij si tady na levoličku. Ona ti utekla. No, neutekla. Svině. Svinucha tak. Proradná. To je no. Běž, já chci tak kozu totiž, i s masem, víš. Oh, já vím, kde jsme. Já taky. Já vím, kde jsme. Momentíček, tak. Já jsem ti chtěl říct, že nemusíš zpátky za ten kmen, ale to nevadí. Počkej. Jsme tady přesně u toho. Takže tady. Skype ještě nebudem, protože chci slyšet. Dafno, mluv. Ne, teď mluvit nebude. Sakra. Budem. Ale mohla si skočit za vlkama a sebrat si šipky. Ale jak chceš. Sajdu na to. Hraješ si to. Přesně nepamatuju, co je vlastně tady dole. No vlci, s šipkama zabitejma. A tady nad je chalupa. S lopatou. Jo. Věř mi. Ok jo. Jdem pro tu lopatu. Ne, a tady je další někde... chlápek, jo? Tady někde je... Kaž? Jo, máš pravdu. Ano, tak jdem. Během toho tvýho narozeninového dárku jsem si to fakt zmapoval, víš, totiž jako fakt zmapoval. Dobře, já si to vzal nepamatuju. Vzal bych si tu kuši. A taky nejsem tak úplně rozhodná jako Takeri, ale dostaneme se vlastně tudy nebo z druhé strany? Z druhé strany se dostaneme k chatě. Vem si tu kuši. Je to až tam. Ne. Tady jsou ty vlci, můžeme se na ně podívat, ale tam se dostaneš k chatě tudy? Ne, k chatě se dostaneme tady z toho břehu. A tam se to nedá vypáčit, ten zámek na těch vratech? Ne, protože tady je zevnitř. Tak bych zabít chlápka, prosím. Půjdem k chatě a pak půjdem ke chlápkovi. Už to přežiješ? No já si totiž nejsem jistý, jestli se můžem vrátit. No, dělej, co chceš. To přežije. Tak. Teď jsme vám právě ukázali zkrátku k vlkům. Tak, tady je hadě. Čau hade. Budem hade. Tady má ten cvičnej cíle, máš pravdu. Jo, living target, no, to by nám měla říct, že... Doufám. A Peta, že by s tím nesouhlasila. Správně, to by tím fakt nesouhlasil. Čau, ty hajzle. Chudák. Someone used this wolf as a living target. Peta would not approve. To ne, no, ale my jsme za ty šipky docela vděční. No to jo teda. A za to peří, protože ano. Si ty šipky bude muset vyrobit, že? Jojo. Jednoho krásného dne. Přišlu sem se podívat, jo. Že tady už se nedá nikam jinom jít. No, nad náma je mostek s chatou. No. No. My se tam musíme dostat z druhé strany. A já jsem se minule skočil od chaty. A přežil jsem to, ku podivu. Jo, tak my to vezmeme nad kolektorem. Byli jsme už vůbec u kolektora? Nebyli, protože potřebujeme tu lopatu. Že jo, ještě se nebyli, no. Jo. Hádě, opovaž se, hodnej. To bylo do hajzlu, ten zvuk. Chtěl mě kousnout? No tady bych nechodil úplně, tady jdeš ke kolektorovi.
No ale já musím stejně nad něj, takže. No ale chtěli jsme zabít toho chlapka. No ale ten je za chatou, tam se k němu dostane, vlastně nebojí. Jo, ty to máš takhle promyšlený. No, tady to vlastně asi nevyskočí, že? No tady si někde schodíme strom. Nevyskočí, tak jdem. No takhle se. Jdeme za kolektorem. Ty prostě ještě nemůžeme vykopat. Tady je chlapec. A nepomyslet sem složitě dostáváme z toho Olive Grove a... Krásné. Tak jdeme si ho poslechnout, když už jsme tady, uložíme si to, když už jsme tady, tak dále. Prasáka necháme bejt. Ty jsi tam nechala plátno. Jedno. Čau chlapče. Je tam. Máš štěstí, ty vole. Jo, my jsme byli v tom, kde se musíme podívat, co hledáme. Tak co budeme hledat dneska? Povídej. Hey, old timer. They did it again. Yep. They who? The community who trespasses on this island, that's what they do. To je prosím vás, kolektorův remix tohle. Tak. Do. Mimochodem, omlouváme se za předchozí spoilery, budeme se velmi snažit se vyvarovat těch naprosto odporně zjevných. Přičem všechny ty nejhorší jsme řekli už minule. Nevadí. A jako vždycky... Okay. A jako vždycky budeme je trochu přepínat, protože se když tak podívejte na ten druhý díl, ten je sice na naše druhé hraní, to je sice super další, ale to je dobře přece. Not interested. I just want to get away from here. Impossible. They never let you. Aren't there any alternatives? Only alternative is to overcome. Huh. What kind of community is it? Some sort of cult? They're not religious. They just have blind... Se podíváme na všechno. But what the fuck? They can't do this! They do whatever they want. Oh, yeah. They have agreement. Heisley. What do you mean by the trials? You must demonstrate to them that modern society disgusts you. Aha, pecka. To jim zrovna teď ukazujeme fakt dobře, vidíme, jde mi jenom vu. Pěkný ostrov, můžu už jít pryč. Jo, no. Who's him? They call him brother number one. Why do they have so much against modern society? Modern society is based on exploit. To si ještě poslechneme. Okay. Tak. Who are you to know all these things? I was born here. I studied a lot. Linguist, I lived in peace. And when the coup failed... Co? I was born here. I lived here. I cook here. A place here. What happened? For some years, when the government gave the community some decided to unite. Me and a few... Today, I'm the only... Krásný chlapče. Řekneš nám ještě něco zajímavého? The community doesn't seem very friendly. Why do you remain here? My family of fishermen have... No. You're attached to this island, huh? Have you ever seen such a beautiful place? History and nature. Have you been to the temples and tombs? Or rather, they were. Jak řekla, že je tak trošku attached to the island, mě jako jsem si vzpomněl na Piráty z Karibiku. Aha. A na truhlu mrtvýho muže, jak tam je v tuclej v té lodi. To by se mu, to by bylo docela hezký. Kdybychom tady po něm mohli šlapat, což? Ty vole, takyry! Ne? Co je? Napíš se! The community doesn't give you trouble? No, I mind my business. I see. Na to myslíš? Na truhlu mrtvýho muže? Tak. I see you've got a lot of stuff. Jo, což jsou vím, yes, víme. Yes, over the years I've gathered artifacts. I can see, have you seen the room in the back? I'm co very proud of it. Čeho se teď řekneš? Plý, nebudem spoilerovat. Chceš sovy, vole, viď? Ale to se teď okamžitě dozví, prostě ani ne za minutu. Tak hraj. I guess the time for sharing hasn't arrived yet. I could, but I prefer... Oh! What do you want? I'm a very lonely man. Maybe you... You couldn't even get it up. But maybe you could help me in another way. Bah. I once had a diary. Note all my knowledge. Okay. So I buried it. Okay. But this was a long, long... Okay. Yeah. My memory isn't as good as it once was. Cursed memory. Anyway, I had drawn it. The problem is that I forgot even the solution. Okay.
Okej. Okay. To jsme nedávali ještě. Právě proto. Oh, okay. You're a senile old man. So... How childish you are. Jak se hřechtá, ty vole. Have fun trying to figure it out. You're young and in the prime of your... A dokumentík. Teď to ještě nepřečteme. Tak. I have to go now. Come whenever you want. In any case, I'm not going anywhere. Okay. Ne, to jsme si všimli. Takže. Oh, a bude jinde? Ale furt je to chladný jako smrt, nemám žádný dech, neznám žádnou neznám žízeň a stejně piju. To je furt to stejný, rybo. No jo. Myslím, že tohle je ryba. Ano. Tady je úplně nahoře ryba. Tohle mi krásně připomnělo ten moment, kdy mě napadl tvůj narozeninový dárek. A přestaň to říkat, nebo se začnou diváci zajímat, co sakra byl můj narozeninový dárek. Proč myslíš, že to říkám? Aby se zajímali. Tak. Možná, když ho dobrý, svolí, dám ho nafotíme. Možná. Tak, jdem si to uložit a jdeme pro lopatu. Tak. Loty? Ano. Vrať se a ulož to napevno. Minule jsme to neukradli na konci dílu napevno. A můžeš přemazat buď slot 2, 9 nebo 7. Dobře, tak až na ně narazíme, moment. Tak 2? Oh je. Tak 2. Jo. Jdeme si objevit rychlý cestování? Jo! Tak jo, to bylo... Tady. Ano. Tak. Myslím si, že bylo u prasáka. Bylo u prasáka. Teda respektive, prasák byl u rychlého cestování. Za kmenem u prasáka ve studni. Je prasák. Tak zůstaň si tam. To nedáš. Nechcem. Tam zkušíš tady. Dobře. Tohle už dáš. Okej, jak si přeješ, Dafno. Tak. A tam půjdeme, až budeme mít lopatu. Rychlé cestování. Já miluji ten zvuk, jak se to jako objeví, to rychlé cestování, to je... Kde se to rychle rukavice, protože bojovat fakt... My a bojovat fakt nepotřebujeme. Jo, počkej, já si... Takhle jsem to chtěla. A ty rukavice tady ne? Jo, já jsem si to přeto. Když už máme tu kuši. To je fakt. Serem na rukavice. Jsi chytrej. Tak. To mám po tobě. Správně, ano. To mě slyšíš tady ze stola? Co jsi... prosím, prasáku? Tu jsi dobrej. Jsi nějaký radioaktivní nebo co? Spíš mi. A tak no. Prasák má moc dobrý čich, tak. Mhm. Tak ne, prej. Uiii, utíkej! On je hrozně rychlej prasák, vidíš. No Dafna neutíkala. Bože. Teď jsi sežrala papu. No teď jsi sežrala papu, prej. Ty vole, teď jsi sežrala papu a prasák si málem dal tebe jako papu. Mhm. Sežer kytku. To je pravda. Sem už se fakt vracet nebudem za... Tak já myslím, že blbým snídám, musím ještě víc doprava, viď? Teď jak jsi tady pobíhala, tak vůbec nevím. A vidíš, takhle takový to je. Tak jdeme tudy, protože... Sbírej ty kvítí. Pardon. Jak jsem říkala, že jsem nerozumná, tak ano. Dobře, teď se mi zamotala hlava. Konečně. No tady jdeš k věži, ne? Jdu zase dolů. Jo, věděla jsem, že musím tady, víte co, já to vezmu tady kolem, jo? Kolem skal, tak. Tak. Kolem. Tyba už bychom měli ty běžecký boty. No, ale ty budeme mít skoro na konci. Respektive v druhé, poslední třetině, tak, Tak. A jako vtipný je, že jako smrtelná kombinace je Dafna bez bot. Ano. S bojovýma rukavicema. Zásadně nemůže vydržet nic. A tady jsme tady, jupí! Přestaň mě pronásledovat, asi chci vyrobit léčeníčko. Tam byl někde had, fujky. Jo a vyrob si toto, takový to větší, takový to postupný, ne? Tak no. Jo. Tak budeme jenom doufat, že nás nepotká další prasák, protože tomu já se nikdy nevyhnu. Nebo chlápek zkuší. Hmm. A prasák. A. Krásný. Tak ho oběhni, hodně ho oběhni. Tak utíkej. Dram. A ještě, že umíme probíhat skrz ty stromy. Dram. Tam je další. Tady je, co? No, to nevadí. Prostě to proskoumáme.
Ale hlavně jsem našla správnou cestu, o tom šlo. Hej prasáku, nevidíš nás? Tak vůbec nás nevidíš. Ní. A můžeš si zkusit střelit chlápka z mostu? Nebo tady v odsaď? Jo, dá se to. Ne, tímhle ne, ten je moc pootevřený. Mělo by se to dát. A ty jsi dneska zase nějak na toho chlápka, tyjo. To víš, jo. Na zabijačku. To si představili trničky z chlápka, dobře, tak nic. No, tak, konečně. Tak, už jsme našli ženu. Počkej, to se si podívat. Pojď. Co dívej. Už jsme našli Kriff Ruins. Aha. Dobře, prozkoumali jsme je. Našli jsme chlapce, dobře. A něco dalšího? Task completed. My jsme našli úplně všechno prostě. Než jsme si vůbec stačili otevřít ten... Na to se napiju. Úkol. Na to se napijem. Jap. Můžeš otevírat, už teď. Tak čau Krisi, čau Krisi. Ahoj lopatko. Protože to ukládám předtím, než všechno se tohle seberu. To nevadí. Protože to potom můžeš sebrat znova? Nech ty Krisi. Kurňa, tak jsi měl pravdu, omlouvám jo, se. Jo, z druhé strany je, já to věděl. Tak já jsem měla pravdu s vodopádem a ty jsi měl pravdu s tímhle. Sorry. V pohodě, za to se nemusíš omlouvat. Tak nežer mi nohy hlavně, Kriso. Jo, tady tím se dá skočit. Jo. Tak ještě jednou teda, dobře, tak a tady někde nahoře by měla být i ta ryba, že? Teď to prostě je. Ryba. Stejně zase celý obě jde v obě, nevím, ale tady... Ne, ona bude podle mě tady u toho blázna. Tady, no. Teda, já... U vlka. Myslím, že tady je vlk. Tady není vlk. Vlk je u kolektora napravo. Vlk je kousek dál, ano. Máš blázna? Tady mám blázna. Jako obejdem. A tady někde u něj nějaký šutrák, teďkon za tebou. Počkej, ale... Úplně za tebou byl šutrák. Ano, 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 tak. Nalevo? Já vím, pojď, děkuji. Myslím? Ne, tak ne. Je tady musí být, ale... Kurník šopa, ale někde tady rozhodně tady je. Naproti tady. Tobě, přímo naproti. Čo, háde, pak. Ne, to není taky... ryba. Moment. Dokumentík. Ne, to není ona. Collector Snout se to jmenuje. Ty to fakt celý víš, co? Já už, no ne, bohužel, díky bohu. Někde to tady musí být. A ano, poznali jste správně, není to seřazený podle abecedy. No, to se sakra není. Week report, tady. No, musíme ještě kousek. Jo, takže ona bude na druhé straně. Nebo ne, to je blbost. Tady nic není, ale tamhle je Ellie. Na druhé straně být nemůže, tady někde musí být. Jdeme hledat. Zabereme si houbiny a jdeme hledat. Ah, dobře, tak nejdeme. Ahoj chlapče. Na tebe to nechci plítvat, já se nechám zranit, protože proč ne? Tak udělej moji vyhýbací techniku, nech se zaměřit a couvni. A nebo to vykopej teď prostě. Tak, správně. Couvačka. Au. A teď udeš. Jipni! A tě nezabije. To bylo docela těsný. Dobralo ty. Chci, že si obě dvě ty jídla. On ti stejně jedno dal. Tak jo. Tak. Dobrý, proč to vypínám, když potřebuju lopetku? Tak, počkej, pověs nám to. Dobře. A tady, milí naši švarní udatníci, je ryba, která je při každém hraní úplně někde jinde. Teď už ti to věřím. Jubí! Jej, našli jsme diáříček. Proč to říkám? Můžem si obt... Nemůžem. Škoda. To je jedno. To jsem si chtěl počíst. No aspoň, když už jsme tady na té straně, tak teda jdeme zopaky zase zpátky. O lektorovi. Tam nic není. Co ty víš? Ne, tam nic není. Sova je jenom... U žabky. U rychlého cestování a úplně na začátku. Co když ji nikam přidali? No ty. Ne. Tadam, tadam, tam, takže to tady je celý obejden, bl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 
Tak. Ale vtipný je, že máme fakt jako třetí hraní a po každý ta sova byla úplně někde, teda cova. Ryba byla úplně někde jinde. Ano, jsi nějak malá voštýba. Chápem, Daphne, nemůžeš dýchat, nebo respektive, jo, nemůžeš dýchat, ano. Tamhle byla úplně na začátku. Ach, kurva. Ježiši, co tady dělá? Kurva, fix. Ale máš spoustu mám z favorit, takže si vyrobíš. Tak, trošku si jich, aby jsme mohli sbírat, že no, protože rádi sbíráme. Ano, to už o nás jistě víte, respektive o mě. Já myslím, že už si toho fakt dávno všimli, no, tak jsme ve stínu, tak se do toho dáme. Ale předtím ti toto zdraví vylečilo hezky. Ale co na to potřebujeme na tenhle tvar? Že to nemůžem. Levanduly! Jo, levanduly máme věčně nedostatek, protože levanduly je potřeba i na ten velký gápetel. Ano, takže sbíráme levanduly. To je na začátku. To je na slunečných pláních, tak. Čau. Welcome back. Nazdar. I found your diary. Oh, that wasn't an easy riddle to hear. For the trouble. Díky. Ale, co jsi nám to dal hezkého, tabulátor? Jo, prosím tě, nechceme. Já teď nevím. What is this thing? A tool I use to extract venom from snakes. Tohle. Můžeš začít zabíjet háďata? Budu zabíjet háďata. Can't you give me anything else? Let's see. Why? Because I need them for... Actually, anyway, I'm looking for idol. Have you by any chance found one? Oh yes. Myslím, že už jsme jich našli tak 6, ale... Já myslím, že jich máme taky 6, no. Yeah, I should have one of them. One or two? Really? Tak pojď, jdeme tradeovat. Let's make a trade. Jestli si podívat, kolik jich máme tady, tudyma. 7! Yes. Prostě dobrý. Ne, můžeš si koupit harpunu? Já si jistě nechci koupit, takže si ji koup. Jej, s tou se mi totiž nejlíp zabíhají ty hadi. A koup si poison needle. Pojď. Už? Já ji budu potřebovat na chlápka v slunečnicovém poli. Tak jo, o, to je pravda. Kurňa, to je pravda. No, a... Kvěčko. Come back when you have other ancient idols. Okej. Tidítí. A můžem si vyrobit harponu už. Jo. Koukni se. Jej. A i to? Odklikej to všechno. Tak, správně. Sere mě to, ano. Tak. Jo, poison bait, little, jo. Je tak možná proto to změnili. No, protože nemáme to, tu poison extrakci, tak nemůžeme vyrábět otrávený koule na zabití. No, ale pro ty psy, že původně jsme ho původně otrávili a nejenom uspali. Jo, ano. Tak, no, tak teď jdeme do toho rychlého cestování, kde si odložíme pár věciček. Asi viděli naše video, víš, tak to změnili rychle. Ano. Bych tak typoval. Zapě. Tak ne. Kde si odložím... Haló. Pojď sem. Dělá ten prasák žere lišku? Hlavně ho ze stromy, pojď sem. Nebo liška žere jeho? Dělej vole, my tě chcem zabít. Tak, já se netrefím. Teď, když to chci, tak se netrefím. Seru na něj. Ser na něj. Odložíme si pár věciček a objevíme tu sovu, co je tady o kus dál, tady dole. Máš nicečko? Teď ještě ne. Můžeš. Vědu úplně, ona by to zvládla. Tak, je to lepší. Nezapomeň, že máme chrániče kolen. No, to je pravda. No ale stejně, že ano. Která jsme, myslím, neměli, když jsme byli u kolektora. Na byli, to se ještě vykašlu, ne? To se ještě vykašlou. Počkej, instantly kills animals and average size humans? No, ale když to do nich zabudneš, tohle. Já chci něco zkusit. Dobře, takže... Já si ji potom vezmu, dej ji do studny. Tohle odložím. Jde, do studny. Dobře, tak si ji pak vezmi. Já ji zkusím hodit do toho. A... Budeme si když tak kraftit. Tak. Jo, tak jo. Joj. Ty vole, jestli ho to okamžitě zabije. Ale on není běžně veliký, takže jeho to nezabije. No tak mu to minimálně kurva ubere, podle mě. By mělo, no. Nazdar. Tak řekneš to teď nahlas, Daphne? Ne. Já myslím, že to neříkala nikdy, ne, tohle nahlas. Já si nejsem jistá, mám dojem, že jo. Jo, a můžeme pak rovnou na začátek si vybrat další sovu, až se nám bude chtít teda, protože to je docela z ruky. Běž rovnou. To se mi nechce, ona je docela z ruky. Běž rovnou, to střihnem.
Ukážem vám, kde je. To je jedno. A nebo si ji necháme na příště tu poslední sovu. No, abych ji možná nedávala vůbec, protože to je fakt jako... Proč jsem? Já nevím, asi aby si to uložila. Zbytečně z ruky, ano, bych si to uložila. Zbytečně z ruky, takže já ti tady vyšplhám. K prasákovi. A předám ti to taky, co říkáš? Že bych šel jako na chlápka ve slunečnicovém poli, když mám tu kuši, harpunu a tu poison tu? Víš, když nahoru, já si to vezmu potom v Manor Farm, mě to vůbec nevadí. No, ale můžeš se tam rovno teleportovat. Ne, víš, vidí na denní světlo, prosím tě. Dobře, dobře. Víš, k prasákovi, toho zabiju jako prvního. OK. jak jsem říkal na začátku, nemáme vůbec, ale vůbec žádný plán. Tak, pojďte, Kiri. Necháme vám výhled na moře, já se vezmu svoje pitivo. A odjedu, tada! Počkej, zase přijeď. Zase přijedu, neboj se. Už pomí, ale už jsem to vzal do ruky a už po mě jde prasák. To je fakt, moment, tady máš svoje pitivo. Já to natáčím na tebe, ten mikrák, víš? Tak, my se jenom tady zpřeházíme, přesedneme se, tak, upravíme. Hele, my jsme detektiv, ale my jsme detektiv, co bys nám chtěl říct, chlapče? Jo, ale nemůže za tebou, takže ho máš šitrákem. Kdy kouká na mě, já koukám na něj a... Ne. Ty debile. Skoro. Dobrý, druhá část. Já jsem koukal na loty a během toho jsem házal šutráky, protože mě nebaví, jak pomalu mu to prasákovi obývá, tak. Ale přeci se nebudeme plítvat cokoliv, když tak hezky stojí, že ano? Ano, přesně, přeci se nebudu plítvat ani tady větší... Dělej, hajzle. Jsi kousek dolů, ne? Mám dojem. Jo, dobrý. Měla jsi pravdu, kousek dolů. Tam, tadam, tam, tak, tam, trošku tam. Nůž, no, aby jsme si vzali tu jeho kožu a nějakou tu kytičku. Co potřebujeme na harpunu třeba? Hodně scrap metalu, nebo ne? Klacek! Potřebujeme klacek. Ne. Potřebuji klacek. Jo, jeden klacek, dvě tyhle, dvě provázky, ale jenom jeden železnej potvorák. Ne, já jsem myslel jako, že konečně budeme chtít sebrat klacek, víš? Je tak. No, protože potřebuju na harpunu. Hele, mě ta koupená. Ha, klacek! Ta koupená jsem ještě nikdy nerozbila. Já taky ne, no. Fakt jako nikdy, takže ser na klacek, klacky jsou všude. Já si tu harpunu vyrobím dvě a jednu hodím po chlápkovi, tu vyrobenou. Harpunu nehodíš. A harpunu nehodíš. No nebudu to zkoušet, pak ji nebudu moc sebrat a budu nasranej. Ale víš jak. Harpunu fakt nehodíš. Škoda, když je to harpuna. Počkej, nastavím ještě tady. Tak, dobrý, v pořádku. Ale Takeri umí zabít háděta, ale já ne, takže ona jak je dlouhá, tak jsem prostě jenom vždycky si připravila, přišla a než se ke mně háďák stačil dostat, tak byl mrtvej. Milí naši švarní letníci, dejte mi chvilku. A jsem tak jako trochu zpátky tady s lootem a... Trochu zpátky? S lootem. Co je pravda? Trochu zpátky s lootem, OK. Trochu zpátky s lootem, ano. Tady těch budu potřebovat víc, takže ty si vycraftím až u chlápka. A jdem ho zabít, jdem si pro klíč. Já to jsem nechtěl. Pro klíč? No má klíč jo, u sebe. Jo, k té červený místnůstce krásné, pěkné. Ano, aby jsme nemuseli to složitě, když ono to pro nás není tak složitý, ale obíhat, tak si jdem pro klíč. Jo, aby jsme ukázali, že to jde. A já chci zkusit to, co jsi dvakrát neudělala. Ano. Jestli se... Kde je ten druhý? Jsi furt moc vysoko. No to jsem, ale já jsem... Nejsem podle mě, ne. Musíš se šplhnout dolů. Myslíš, že jsem vysoko? Jo, se šplhni dolů. A. Teď už nejsem vysoko. A. Dobrý. OK. Máš rechtaš? Manor Farmo, už na mě čekáš, co? Prostě... Budeme jinou stranou do tý Hive Tarot. Konkrétně... Úplně nejjednodušší cestou, která ale... Ahoj. Která ale vyžaduje, abychom zabili chlápka ve slunečnicovém poli, takže vlastně není úplně nejjednodušší. Ni. No, já si tady vycraftím druhou harpunu. Tak jo. Protože proč ne? Jak vypadá kraftěná, jak vypadá klasická, je v ní hodně velký rozdíl. Pěkná. Myslím, že první budu bojovat tou kraftěnou, ale ukaž nám ji. Dafna je fakt dobrá. I. Dafna je fakt dobrá.
No, jdeme. Ještě si tady v Manor Farm to uložím a opeču si ty masíčka, co mám, že? To udělej u tam toho chlapka. Napravda, levandule. Já levandule, u farmáře, ne? A mámina. Tady je mámin, že bych se z nich mohl posrat. Ano, ano, ano. A nebo já si je hodlám vyrobit do slotu, víš? A levandule taky, máš pravdu. Hned přímo před tebou, teď už ne. To teď nechci asi. Ty stejně jsou jenom na ty, co... Ne, fakt jí vem, když už jsme tady, v této oblasti. A ona je tady fakt všude, takže neboj. No, ale ona je v podstatě jenom tady, že? No, na sluníčku. No, ale v podstatě jenom v téhle části, jenom tady kolem té Manor Farm. Nikde jiné v podstatě není. Ještě je kolem žabky a kolem poslední sovy, kterou nemáme sebranou. No, poslední sova je v této oblasti kolem Manor Farm. Jo, tak tomu říkáš oblast kolem Manor Farm sova, jo, to je kurva daleko, no, to je na začátku. V téhle části ostrova prostě. Jo, takhle to myslíš, dobře, no, tak to no, ano. No, nikde jinde než v téhle části ostrova, tady na začátku vlastně, kolem toho velkým oblouku, co my vylezem, tak to není, že jo, vzhledem k tomu, že my odsaď odejdem, tak pak se sem už musíme vracet účelově v podstatě jenom pro tu levanduli. Pravda. A můžeme jí sebrat 9, že je lepší mít, že? Já myslím, že už jich můžeme sebrat víc. 11. A máme jich jenom 5. Každopádně, tohle máme v pacince. Výborně. Minule se mi totiž stalo to, že se mi to opečený dalo do ruky a ty neopečený se z té ruky vyhodili. Myslím. To se mi ještě nikdy nestalo. Možná to byl nějaký malinkatý jako erudek, asi. Ale tebe po něm mrsknu. Ty jsi stejně kraftěný a stejně mrtvej a plnej mu ubere stejně jako skoro mrtvej. Jo, ježíš, a nevzal jsi tu, syn po něm chtěl hodit tu jehlu. Do hajzlu. Tak si ji vykraftí. Můžem? Myslím, že můžem. No jeden jet už máme, takže... Ne, nemůžem. Tady je jehličku úplně vpravo vzadu. Protože jich potřebujeme 5. Vydržte. Máme všechno, co jsme potřebovali, a nevracel jsem se pro jehlu, pak jsem se sem vrátil a pak jsem se vrátil ještě pro rukavice. Jo. Mě už teď, Loty, tluče srdce. Si šahni. Máš na něj. Já ti věřím, tak a konečně je to tady. Konečně naživo uvidíte, jak zabijím skurvenýho chlápka s tou kosou. Ano, naši švarní udatníci, konečně. Ještě to napevno uložíme. Fakt chcípne a nebudeme o tom mluvit, že zmizel. Miláčku, jsem overpower, kde seš? Tak je vždycky, a teď, miláčko, kde jsi? Píš na něj. Myslíš, že tu není? To víš, že je. To, že bychom došli tak daleko, že by tady nebyl. Jo, je tady. Mm-hmm. Pecka. Jo, Loty, pojď to prožívat se mnou, pojď. Tohle se nám ukáže vždycky, takže... kde seš? Už ho slyším. Slyším, že už je tady něco zlověstného. Pupa. Tak šup. Je tam sova nahoře, další jako minule? Myslím, ne, že tam byla. Už jsem jí sebrala. Tak, protože budem dlouho běhat. Tak, můžeš se znovu pokochat tady na u chlápka z bez hlavy a hlavu co bez po ní mám hodit první? Tu jehlu? Doufám, že se trefím, ty vole. Nevím. Jehlu. Tam něco. Tady je. Čau, chlapče. Tři? Tři za jehlu? No. To je super. Ty vole! Budeme běhat kolečka? Běhá v hodně rychleji, než běhal při tom mým hraní. Ne, to je za nůž. Jehlu máš furt v ruce. A 55 za trefu do hlavy. 106, dobře to bylo do boka. Tak. 55 bylo do ramene. Jehlu furt máš? Co jsi to jak po něm to, hodil? Že mám jehlu? Co jsi to po něm hodil? Já ji můžu hodit víckrát? Zdá se. Zkus to teda ještě jednou a budu číst, co mu to uberel. Kurva! Do těla tři. Já nemůžu hodit. Já ji musím píchnout. Ano, musíš ho s tím fakt praštit. Já jsem si říkala, no. Tak pojď, kurevníku. Tak to asi ale nepraštíš, k němu se nedostaneš tak blízko. Jako, můžu to zkusit, ale pochybuju. Jezra! Dafno, zvedej se. Ještě, že běhá, když leží. Tyjo, dobře se zvedla, holka. Jako já to asi nebudu zkoušet, ne? Ne, neskoušej ho. Jo, moment, on se zabodne tou sekerou, nebo co to má do země, když mu uhnu. Ve správný moment, pojď. Jo, tak to nevím.
Au, vedle, skoro. To bylo vedle? To bylo vedle. Jsme mrtví. To bylo vedle. Nebudu koukat na to, jak umírá. Okej. Pojď ty chlápku, pojď. Jdu na tebe. Tady si sežeru tohle, protože... To teď nepotřebuješ, prosím tě. Mám žízeň. Tam je voda. Dnes, hele, dokument. That's completed. Až teď? Upsa. Tak. Ale ukončili jsme úkol. Chlapče, kde seš? Za náma, nikde. Jsem ho slyšela. A? A, úplně za náma. Pochodovat. A, hádě se tady pohybuje. Tak pojď. A, to ne, holejme rukama ne. No. Kolik to ubralo? 140. Nebo 130, teď si nejsem jistá. Co to? No jo, vlastně. Co to znamená? Že když zmáčneš šipku doleva nebo doprava, zároveň space, tak ona uhne. Já jsem na to taky zapomněl. Na to vždycky zapomenu, že tohle neumíme. Tak to moc nefunguje. Jo, funguje, ale my to neumíme. No taky dobře sekanej ty vole na těch zádech. On je co? Nemá on tam taky toho býka? To budem zkoumat, až bude mrtvý, jo? Myslím, že jo. To je nějako, co vyřezal chlap kamperovi. Teď poslední šipka, všímám si. Ano, a zdrhej. Teď už máš 4 vyrobený ty. Mi bude stačit. Myslím, že jo. A trošku si naplním zdraví, protože on dokáže sekat fakt silně. Jop. Svíňo malá, ošklivá. Pojď sem, nechoď na mě z boku. Se nedělá. A zdrhej, zdrhej, zdrhej. A, ještě tam je jedna otrávená. Aha, otrávená. Jsem rád, že jsem si ji nechal nakonec. Tady, vpravo bylo. Nevadí. Budem s ním hrát, budem s ním hrát otočnou tu. Otočnou strategii. Tak, pap, pap. Už jich nemáš, už jich nemáš. Počkej, já jsem chtěl, aby se zabod, víš? Ale to jsem nechtěl, tohle. Dafno? Dafno? To bylo těsný, svině. Ale teď se zasek, ale teď na něj seru. Teď mu ubírá zdravý šip, teď ta, jak se to jmenuje? Otrávená šipka. Jed. Tak. Vyleč se. Ježíši, děkuju. Máš v ruce jídlo. Ježíši, děkuju. Dafna zdrá. A vím to. Sirve jak si říkala, že je to steak, ty vole. Jak si říkala, že je to vyhnutí? Shiftem. No. Spacem a doleva doprava nebo i dozadu, myslím, že to funguje, ale tím se nejsi 100% jistá. Já to asi neumím, ty vole. Dafno, promiň. Zdrhej, máš málo... Všeho. Jak mu říká? Staminy. Staminy. Mě zajímalo, kolik jsem mu... Skoro dobrý. Že na pokraji smrti, nejhorší je, že po mně hází kameny. Ale jdem na to léčení. Ne, vodu ne, podíšku ne. Tak, máš málo, ne trpí. Kurva. Jsi unavenej. Dobrý! Hezky! Tak, a je po něm. Na záda se nepodíváme, protože leží na nich. Podívej se na ty studený ruce, říkám, že je to ze stresu. Jsi dobře rozklepanej. Dej mi tu kosu, teď vole, budu já úplně overpower. Nedivím, ty jo. Dej sem ty klíče. Klíče nasáknuté krví picked up. Tak. Teď si to jdu uložit. Tak a seber to léčení, když už to máš na zemi. Jo, a uložím si to. Ano. Než mě po cestě kousne hádě a nazdar. A hned tady je harpunka, děkuju. Teď ji najdu, že jo, teď. Když už ji máme vykraftěnou totiž, tak ni. Myslíš, že to jako byla půl hodinka to moje hraní tady? No, když už jsme v tom, tak tradá zabitý chlápec a pojď se odteleportovat a ukázat, kde, k čemu patří blout soktky. Ukážu, k čemu patří klíč, nebudu se krčit, teď už se vůbec nebudu krčit. Tady si vyjdu na, můžem si v klidu proskoumat svojí pole mimo kameru, jestli jsme tady něco nenechali. Nenechala jsem tady nic. No nechala tady dokument. Nechala jsem tady dokument a nic dalšího jsem tu nenechala. Plátínko a dvě scrap metaly. A je tam peří, vrace. Nechala tady peří. Protože jsem ho v té době nemohla sebrat, drž. Pisk. Tak, to nejde. Drž. Peří. To taky.
Kde seš úložiště? Teď tě akutně nutně potřebuju a potřebuju tě rychlým uložením a potřebuju tě i napevno. Tak. A ty běž do píči, kozo. Teď po tobě nic nechcem. Výjimečně. Velmi výjimečně. Kde je ta dvojka? Tady. Kde je ta devítka? Tohle bude na dlouho. Ano, ano, ano. Na konci, výborně. Tak, taky je rozjetej, takže já se trochu oddálím. Ne, v pohodě, já se jdu teleportovat a jdu ukázat, k čemu jsou ty klíče. Já nejsem rozjetej, já jsem nasranej. Dobrá věc. Jo takhle, pojď blíž, miláčku. Pojď blíž. Ne. A teď jsme úplně maximálně overpowered, protože jsme zabili. Ale a teď mě napadlo. Ano. Co pak? Mimo kameru jsme mohli jít zkusit zabít chlápka u Pinewoodu. A. To jsme totiž nikdy neudělali, že bychom zabili dva, jako oba dva zároveň. Ten druhý zmizí. Jsi si jistá? Naprosto. Já to stejně mimo kameru půjdu prozkoumat. Jakmile zabijete jedno chlápka, buď v Pinewoodu, anebo tohle z toho, tak ten druhý zmizí. Protože a tím, že jsme zabili tohle z toho... Ano. Tak teoreticky... Já nevím, jestli je to... Vydržte, já se zamyslím, jestli to je nebo není spoiler. Prý. Kurva dveře. No on je i není, ale... Je i není, no. Ale neříkej to. Tak mlčím tím pádem. Sorry. Co si tady odložíme? Nic nemáme, nic si neodložíme. Rukavice. Moment. Tebe nepotřebuju, tebe už taky nepotřebuju. Vezmeme si jedno žrádlo, protože proč ne? Mhm. A odlož tam jednu tady... harpunu. Odložím tam pravou harpunu, vykraftěnou si nechám a odložím tam ty rukavice. Tak. Ještě si je prvně musím tady... Sundati. Take off note. Prostě trochu další video. No co? Nevadí. Tak. Tohle si objevíme a teď odcest... Co mi tady kurva svítí? Tohle. Ty klíče, ty tak. Krví nasáklý klíče. A tady píšou, že oba dva jsou čerstvě nasáklý krví. Jejks. Ne jako čerstvou i zaschlou. Oh. Takhle. Čerstvou i zaschlou. Teď přemýšlím, kam odcestuju. Nad domeček. Kde? Nad sklep. Pousovo Mountain Pass je co? Tady ne. Dry River Apricot Valley. Sem. Sem. Jo, máš pravdu. Jupe, než docvaklo kam, kde to vlastně je, ty vole. O, já mám plnou kolu. No právě, protože jsi chlastal to kafe, víš? Protože jsem zabíjel toho chlápka, si chtěla říct? Protože jsi chlastal to kafe. Každopádně, Loty, polož si tu kolu. Sáhnu ti na obličej. To byl adrenalin, viď? Dobrý, stačí. Oživ se. Tak, oživ se. Nic. Ach jo. Co je vlastně tady? Tudy přijdeš. Ne, jako tady, jako tady. No, Dry River Bed, kudy jsme přišli? My tam můžeme skočit odsaď? Jo. Pustý. Já jsem musel zapomenout, protože tohle jsem 100% objevil a asi jsem to zapomněl. Protože ono to není, důležitý, zrovna tohle totiž. A teď už si skočíme na tu střechu konečně. Ať se prozhlédem. Proč? Protože chci tady skočit sem. Jo. Se docela zastavila, Dafna, co? Dobře, tak nechci. To je ne. Potom chlápkovi. Není, neboj. To je potom chlápkovi. Teď. Ale všimli jste si, jak tam levitovala? Jo, tak kery na to neskákej. Víte jak, já, a tohle mě baví, koukejte. Šup. A nezraní se, to je hustý, to mě hrozně baví. Ty na mě nemávej. Tady bylo něco plátínko nebo něco u houpačky. Mm-mm. Provázek. Mm-mm. Tak, já se jdu nažrat. Prosím tě. Tady. Ještě jednu, protože proč ne? Když jsme jim splnili ten hrozně těžký úkol, o kterém jsme vůbec nevěděli, tak proč ne? Asi tak nějak, ano, ano, pravda. Hele, levandule. No tady je taky spousta totiž, víš? Tady je spousta všeho. Mum's favorite, levandule, belladona. No hlavně levandule, protože tu nemáme. Belladona. Tady toho křáčí, tady levandule. Dobře, správně. Víš, není jenom tam, ale okay. Pořádku. Dafno, neběž. Tak jsem byla přesvědčená, že tam. Asi jsem nikdy nešla sem zpátky totiž. Ni. Tak a tady po cestě si seberme další levandulici. Děkuji. A pokračujem, abych vám ukázal. Dobře, tak tam budu šplhat já.
Tam jenom dojdeš po plošině, takže... Myslíš jako everybody do the flap. To není ona, že jo? To je ono. To není ono. Ne? Ne. Nevadí, pohodě. To fakt není ono, tam tady jsme jenom ještě jako... nebyli, se podívat, co nám toto po nás chce. Tam se jenom jako vyšplháš. Tak dobrý. Teda jako vyjdeš, ne vyšplháš, myslím, že je to náhodou, není to za tebou už jako, on to je fakt blízkou tohohle. Není, je to úplně vzadu. Dobře, levandule, levandule, levandule vpravo, díky, přijďne, děkuji ti pěkně, já jí mám ráda, víš levandulku, sbírej mi ji, prosím. Já po chlapcovi ve slunečicovém poli taky neboj. Tak, děkuji. Protože dělá půlku léčení. Ano, ano. Ono to je totiž až úplně vzadu, teda já doufám, když tak mě opravte, to je před Cliff Ruincem, jak je blázen. Ne, tenhle, ten až potom. Doleva. Ovno doleva. No až jako to půjde, že jo? Jdeš, ale Dafno. Tak ono je to fakt jako na kraji, ono to je opravdu blízko. Mně furt nedochází, že ten shift nemusím držet, kurva, ty vole. Mně to na to taky trvá si zvyknout, protože na takerýho počítači držet nemusíš, ale na mý počítači ho já držet musím. No a vidíš ti doleva, tady je nová oblast. No. A je to tady. Tak máš pravdu, tak? Víš, je to tady, ne dobře, za začátku. Dobře. No ale furt musíš doleva. No to jo. V tom se shodnem. Já proskoumám tady, jestli neleží nějaký dřevo, protože dřeva máme kurevsky málo, po tom, co jsem si kraftil všechno. Víš, tady blázen a doleva. To jsem myslel. Za bláznem doleva. No jo, prosím tě. Jasně. Dafno, tak už neběž. Tak, hodná. Už tě nekiluje, tak neběž. Teď běž, protože prasák. No to je až tady. No. Až úplně vzadu. Tak, teď už nemusíš běžet. To už mi říkal čtyřikrát, v pohodě, já to chápu, já to vidím. Loty, sorry, ale kdybys to neviděla, je to až tady. Já myslel, že je to krev, tohle to vypadla krev. Tady je až krev, ano. Tak a tady si vystoupáš po plošení, takže jaký pak šplhání? No tady šplhám, ne snad. A tady si spadla. No požebříčko. Máš to i natočený. Požebříčko. Tvým nevím čem. Držabu, vole. Krev, vidíš, tady po mně zůstává všude krev. Jo, po tobě. Jasně. Po mně, my jsme tady totiž byli v minulém životě. Chtěl jsem říct prvním a druhém hraní, ale minulý život zní víc cool. Tak. Mha. A tady od toho... Nám to ulož. ...měli naši švarní udatníci. Jsou ty debilní klíčov toho zmrda. Tak, tady. Tadá! Který si jinak? Tyhle dveře můžeme otevřít až z druhé strany a... Odšplhání Eli, myslíš? Z druhé strany a to víte, jaký... To je a jenom vy, co jste viděli naše druhé hraní. Drahý synu, máme tě rádi, buď s námi. Dear son, blu. Co pak? Tenhle dokument se mi vždycky hrozně líbil, nevím proč. Víme proč. Tenhle? Já nevím proč. Protože se mi líbí. Aha, nikomu zašít kamarádu není 32, takže... My jsme se brali 29 a 28, viděl jsem správně? 27 a 28, ne? No, jsou hned po sobě, ano. Nejsou tady 28 a... 27. Ha! Tak, výborně. Tebe nebudu chlastat. My se hezky střídáme, jsem měla pravdu já, pak ty, teď já, takže v něčem teď budeš mít pravdu ty. Co myslíš, že znamená tady toto jako tady jako toto? Nevím, kolik dní tu byl? Mě by spíš zajímalo, jestli to červený je barva nebo krev. Asi krev. To je krev všude, protože je tady bičíček a tady... Fuj, ty vole, jdu pryč. No. A tohle jsme kurva vysoko, to ukážeme příště. Milí naši švarní udatníci. Doufáme, že jsme se vám líbili. Pokud ano, dejte nám like a odběr. Moc nás to potěší a povzbudí. Proč mluvíš tak jako krace? A my se jako vždycky budeme těšit u dalšího videa. Čau.